Ve 30. letech minulého století bylo divadlo komedie domovskou scénou legendárního českého komika Vlasty Buriana. Dnes je však toto divadlo zavřené, protože je v dezolátním technickém stavu. My máme prvotní odhady, že rekonstrukce, pokud chceme, aby byla maximalistická, by měla stát někde do 200 milionů korun. Chceme divadlo rekonstruovat kompletně, protože ten prostor se dá předělat ve velmi využitelný funkční prostor. Může si hlavní město Praha dovolit investici 200 milionů korun do rekonstrukce jednoho divadla? Město si to aktuálně dovolit může, na druhou stranu není to dům, který patří městu, tak my samozřejmě musíme získat souhlas vlastníka, tedy finanční správy, a předpoklad je takový, dle dohod s touto institucí, že bychom se podíleli zhruba půl na půl na této investici, co znamená, že město v tom nejvyšším nákladu by do ní investovalo zhruba 100 milionů korun. Na základě prvotního hrubého odhadu nákladů potřebných k celkové rekonstrukci divadla Komedie, který má nyní hlavní město k dispozici, si nechá zpracovat i detailní studii oprav ve třech variantách: maximalistické, optimální a minimalistické. Po rekonstrukci by prostor divadla Komedie měl být variabilní, multižánrový, to znamená kromě činoherních produkcí umožnit také pohybové divadlo a hudební produkce. Je to jedna z nejlepších divadelních adres v Praze a v posledních dvou dekádách se minimálně dvakrát ukázalo, že je to velmi příhodný prostor pro komorní divadlo, pro moderní komorní divadlo, zejména tedy činoherní. Tedy byla by veliká škoda o tenhle tradiční divadelní prostor na té ose Vodičkovy ulice přijít. Dříve než se rekonstrukcí objektu divadla Komedie bude zabývat rada a zastupitelstvo hlavního města Prahy, musí dojít k dohodě s vlastníkem objektu, tím je Finanční správa České republiky. A proto se nedá očekávat, že rekonstrukce by mohla začít dřív než v roce 2020. Milan Řepka, Televize Praha.